Čau, já jsem Dom, to je East Atlanta Sander a tohle jsou Sneak News. Na začátku příštího roku, někdy v lednu nebo začátek února, nás čekají další 350ky, které mají od internetu nickname Brett, protože jsou teda černý a jenom ten nápis to Simpa Boy Loves You 350 je teda v červený barvě, v taký solarový, mi přijde hodně. Hej, hej. Fajně vyzerají. Jsou docela v pohodě. Mně se lobí, že tam není ten, jakoby strep, lebo už má troška sral. Strep tam nebyl na 350. Ale byl, vole, na Easy 2, vole. Myslíš stripe? Myslím strep na Easy 2. Jo, stripe jsem myslel. Jsou v pohodě docela, jakože, ale těch bude randál zase. Ale who cares? Přesně, vyzerá to celkom fajn. Ako za mňa by tam nemuselo byť ani slepelo i 350. Aha, takže by si proste chtěl ako Pirate Blanky. No, ako by v podstate. Ale mohli by to byť V2-ky, vieš čo. Počkej. Vy to má ten? To normálne V2-ky nemajú? Jo, nemajú. Sú nejaký fejky, vole, čo si to tam dal. Nebolo tam víc fotek, akože dobrých fotek. Takže Reebok Question, ktoré sme tu už raz preberali v kolaborácii s Babe, dostali už... Ešte je to kolaborácia s Smitha Sneakers, čo sme vlastne predtým nevedeli. A dostali aj cenu, $640. To je pohodička. Celkom fresh, no. A release bude 23. prosince, takže před Vánocema. A musím uznať, že ja mám hrozně rád ten, jako ty questions. A baví mě ještě ten first camo print, mě baví jakoby na botech, víš, je to takový to, a baví mě, jak je to udělané. Je to divné oproti ostatním, dajme tomu, většinou mi přijde, že Babe robí běžecké, alebo tak to prostě. No takový, jakože, no teď jako ty siluety, které jedou. Určitě ne basketbalové, no. A teď jakoby tu question mid, tak jako vrátě na ale ona se vrací, že jo, protože UGčka teď byly a... Snaží se to vrátit. Jako nikdy populární nebudou, ale ta bota má svý místo jako v té. Jo, je to prostě basketbalová. Ale na Everest. Že Air Jordan 7 Dornbecker dropujou dneska. Cenovka je na $190, což je jako taková klasika. Normálna, no. Nikdy nejsou tak jako extrémně drahý. To až potom je to drahý. Ale nejsem si jistý, jestli tady jako budou mít, určitě budou dražší, ale nevím, jestli úplně ty sedmičky Dornbeckery jsou jako pro lidi. Ale to jsem si říkal o osmičkách. No. A ty osmičky byly ale, hezky, ale... Hej, oni právě podle mě, protože jsou limitované, mají ten hype, to je jakoby na tých Dornbeckerch. A tím behindem určitě ještě. To je jasné, ale jakoby, vieš, keby to byly boty vyrobené deťmi z nemocnice a vyšlo by ich miliarda... Z bolovky, vole. Z ole, kokot, z toho, z odvykačky. Chvíľa, jak se to volá? Z jaký odvykačky, ty vole? Bohnic. Deti z Bohnic navrhli, vole. Nové Jordany. No nové botasky budú navrhovať, že deti z Bohnic a bude to mať strašný rýšel. Ja chcem teda tým podrieť, to sú malé flaštičky tady, Beefy, Terbecher, Rukička. A ešte sú otázkovaní úplne malé bochničky. Ale ešte som chcel říct k tomu, že ten spodek tam mi celom hrozne připomíná ten Gold Moment Pack. GMP. A ta kolorovej pripomína Cardinals, alebo niečo také? Cardinals ne, Cardinals měli bílej sošek. Cardinals byly jakože žlutá a červená jenom na těch panelech. Jo, no, tak niečo iné, neviem. It looks good though. Takže jedný z Jordanov, na ktoré som sa tešil, Jordan 6 Black Cat, boli dojebané extrémnym spôsobom. Tým, že na ne dali perforovanú kožu, ale extrémne perforovanú, ktoré sú asi takéto dierky. Ono je ako vždycky přece těch panelech, co je vepředu na straně a vzadu, sú vždycky ako dierky, ale tady to úplne udiali, že jde vidieť na skres tu na ale bývajú. Jo, a vlastne tu, ale presne. Ale vždycky jenom 6 ich tam je, myslím, hej, že vždycky. Tu nevidieť, no, tady ich je víc, ale tady vždycky na tom předním ich je 6. Tu nevidieť úplne. Ale a ešte tam pridali tú bielu na podrážku. To, ty performované, tak ako povedal by som si, že okej, bota na leto, ale naše tam dali tú skurvenú bielu. Ale koľký na tých špice ty díry, že jak to vypadá. Čiže ťa vybehne prsty, koľko to skurvenú. Dve díry sa spojí v jednu volá, na jednu ti vleze palec, že jo, z toho. Ale mne tie tkaničky sú ešte hnusný. Sú, no. Prosím, ja som čakal, že spravia proste čierno-čierne šestky a bude pohoda. Ešte semišový, kdyby udiali kožený. Retail je teda $70, což je ta klasika u těch Jordanů a vychází 30. prosince, což jako jestli platí, že jak na nový rok, tak po celý rok, tak
To ešte není nový rok. No, ešte ne, ale je to hodne blízko. Môžeme klamať sami seba, že ešte není nový rok. Nike predstavoval novou siluetu Aptar Essential, což má byť prej hrozne pohodlná bota, ale extrémne, hnusná. Je to možno vývoj Ermokov. Strašne škaredá bota. Je to nieco medzi takovýma těma slip-onovejma rozšeranama, Ermokama. A ešte predok majú z tých... Sprest. Jo, sprest. A je to fakt hnusný, má to být prej strašne pohodlný. Ale tady bych radši vyměnil vzhled za pohodlnost, protože ta bota je tak hnusná, že bych se styděl. Možná nechápeš minimalistický design. Ale až vyjdou z kolaborací se Supreme, tak se koupím. To je jasné. Ale mal bys si koupit najprv ty North Face Supreme. Čaby. Aby si zvykol, že jak budeš vypadat jako koda, a potom můžeš jít na Atrape. To je zase furt smáte hrozný. Nike Air Unlimited sa vrátia v pôvodnej colorway, ktorá sa volá Ultramarine a kombinuje takú modrofialovú s čiernou. Je to jedna z OG barev, není to úplne OG. Mm-hmm. Úplne OG byla, myslím, že je celočerná. Počkej! Tak jak to tedy... Je to vlastne teda mobil Davida Robinsona, ktorý hral za San Antonio a myslím, že úplne OG byly celočerný. Ale i s tým ako... Ten rollout tý boty, jako ten release, tak vydávali i OG barvy a byla tam tady tato fialová, která připomíná Sacramento Kings. Aha. A čo hovoríš na tu botu celkovo? Mně se jako líbí, ale je to těžko nositelný. Mně se líbí, že z toho cítit hrozně ten retro ten. Osmičky z toho. No tak cítit. Jako to je tím, že jsou jako ze stejného toho nemohli. No ze stejného období, jasné. Tak. Ale cítím tu stejný, jako líbí se mi ten Socline Rack dokončí, že to je taký retro čistý. A přitom je to... Jakoby moderné, že se to teraz používá na teniskách, ale použili to v roku 97 a to nějaký vole Flyknit Mercuriály a vlastně ve finále. Akorát ta bota je taková mohutná strašně, jakože fakt o samou sobě. Já jsem jich nažil zatím neviděl. A jo a... Tak můžeme začať o releasech. Z minulého týždňa vlastně jsme tu mali všetky okrem této colorway. Ta přišla později. Fenties, takže nám chalani svůj čoku dovali. Ta velvetová a vlastně... Najkrajší asi. Aha, máme tady konkurenčné boli. Môžeme to porovnať, že kto má lepší velvet momentálne. Počkaj, porovnáme to, ktorý Pumy z tých sú lepší. A ktorý Jordany z tých sú lepší. Tieto Jordany? Podľa mňa ako má to nejaký ten spojitosť s tým, pretože tady tie už sú podľa mňa ohlášený dlouho, si myslím. No podľa mňa tak celkovo teraz táto velvet, to velvet prevedenie má to taký hype, že... Ale ešte sú to proste bovedámsky boty, víš. A jedenáctky rámčky jako nebývají moc často. Moc ne, no. Ale vyzerají fajn. Ale ten se víš vyzerá, či čo to je? Tady vypadá líp. Vyzerá lepšie na týchto, na tých pumách, no. Ja to tak vlastně. Ale zase... Tak takých asi méně kusů, jak těch jedenáctky. Aha, že to je vždycky z kombinací so zlatou, alebo jako... Aj na těch mikinách to vždycky tak je, tak, takže... Cigánka. Asi to k čemu přidovat. Ale... Pre všechny cigánky, jo. Všechny cigánky. Jordan 11, Street Sportline a... Pumy na Fučo. To sú vyprodané, či ešte ich máte? Zajtra do prodeje. Takže dneska, pretože to video vyjde zajtra. Aha, takže až pozdejší, pretože včera bylo dnes. Ďalej tu máme nejaké adidasky, Yeezy. Yeezy Air Max, myslím, že niekto Rytmusovi dokáže povedať, že sa to nehovorí Yeezy? Alebo že... On říká furt Yeezy? Má to aj v tracku. Fakt. Na Instagrame Yeezy Air Maggy, milí hejteri, motivujem staré ženy. Do piči. Takže tak, no. Ale teda musím říct, že to, na to, že to měli být... Prc! Co v tých botách děláš? Prc! Že na to, že to měli být black white, tak tohle mi teda white nepřijde. No, připomíná to skôr tie copper, či jak boli tie z toho. Taká off-white. Hej. Off-whiteička. Ale neviem, nudná kolory za mňa. Tak ja si myslím, že to bude jenom hlavší už. Popravde. Tak užívajte si, kým je to dobré, že vraj. Okej, poďme na tieto lode. Sú to Jordan 9, colorway LA Lakers. Čo je vlastne od Kobeho Bryanta, ktorý měl PEčka, když bol vlastne chvíli, nebo takhle. On jako Jordan nosil, protože byl u Nike, ale jednu chvíli vlastne když končil Jordan
ve Wizards, tak on docela dosnosil jako ty Jordany, třeba tracky, takhle. Keď bol free agent, ale šmičky, no. To bolo, nebol to dlho, ale užíval si to naplno, že je dosť fotiek z tej doby. Takže Jordan sa rozhodl. Ale úplne, akože aj vyzerajú jak píčka, alebo tak. Ja vyberaj, no. Hlavne tá patent letter, na tom není moc zvyklá na píčky, tak to dělá takový zajímavý twist. Nicméně tu fialovou trošku změnili a i tu žlutou, na tý žlutý to je hodně vidět, protože je to troška, spolu jelou. Ty vole, troška to vyzerá jak Lejniky, snad teraz tak to pozerám, skôr než Lakers. Víš, že ta fialová je taká dost modrá a ta žlutá je takový, žlutá, než takový jako by Golden State možná. Alebo no, vidíš, to možno chceli konkurovat Under Armouru a troška. A místo teda osmičky, kterou měl teda vzadu, tak tam je 23. Protože to ten public release. A mě se teda líbí, jako nenosil bych to vzhledem k tomu, co, jak se teď oblíkám, ale líbí se mi. Já počkám, kým pojdu do Slavy a pak je beru. Ještě je zajímavé, že to má ty stříbrný eyelets. Hej, hej. Což ale teda je, že jsou kovový, ale je to nejsou podle mě, jsou plastový. Nejsou, jsou plastový. Okay. Ten tady je White Free Kwasahai, tady v té barvě nějaká off-white grey a ta modrá, nevím, jak se jmenuje popravdě, jenom to je zelená. Koľko stojá? 13 990. Míň? Míň? 21, stále nevím. Je to designerovka proste, na tej cene je to znať. Ale bavili sme sa o tom, že je to jako fakt asi pro bohatý lidi, protože tady to není bota, kterou sa hodíš ke všemu úplně, zvlášť tou modrou nebo tou zelenou. A prostě koupíš si botu, vole, za 12 000 a nemůžeš... Počkat, ty pojď do Slavy a bereme potom. Pak tady čistý throwback Fomposite Pro barve Dr. Doom. Ktorá je asi jedna z tých najvyhypovanejších z Fomposite-ových, ale jedna z najkrajších nepoviem, lebo ako by mne osobne. Ale ako nevadí mi to, príde mi to také agresívne, že je tá biela na tej čiernej, ale neviem, neľúbi sa mi to nejak extra. Je to takový tón, no. Nic pro mne extra, ale je pravda, že z tých ako OG Colorway si to jedna z těch nejoblíbenějších, pokud nebereme nějaký takový ty, ta Jim Green a taková, no, ta Copra třeba. To pěkné, že to je matné, vyzerá dobré. Je to taky zvláštní. Pamatuj si ty triple whitey, ale to byly, to nebyly pročka, to byly one. A ty jsme měli jako street sportline a byly semi-showy a to není bylo docela zvláštní. To byly taky šedé, ne? Triple blacky, připadal triple whitey. Já jsem řekl triple white? Jo. Tak triple. Jak bych mohl vědět, kolik se prodalo? Ale triple white se byly taky, jo. Jak by to lidi věděli, kolik se prodalo? Takže Dr. Doom, Street Spotline. Okej, můžeme se rovno zobrať. Tady máme tady tu záclonovou záležitost. Ako? Záclonovou. To pak záclony starý. Jsou to teda Pharrell Williams kolaborace zase s Adidasem na modelu Stan Smith, akorát v provedení Myth. Je to mit? Není to hard. Je to mit, no. Ale páči sa ti Stan Smithy mit? Ne. No, vyzerajme. Mne sa totiž nelíbí ani jako superstary. Jako pro modely, takže jsem zvyklý na tu nízkou verzi. Je fajn, že to je vyšívané, že to je jakože jacquard prostě. Ale ten s ním retailem se trochu upustili, no. S retailem se trochu upustil, kolko se dá 7,5, ale tak nějak. No. Takže a vnútri na té vložke sú nejaké časti tela, alebo čo, to je klasika, už to bylo několikrát, není to na tele, nebylo to na všech, to v té vložce, že tam mají ty kousky těla napsané, už na těch to bylo, na těch superstarech nějakých to bylo, myslím. Jo, je to možné, já jsem žádné farolovky nemal, takže ice creamy by som si koupil jedině, keby som chcel něčeho od Pharrella. Ale jako Deršek provede, že samo lubia. To provedení jako není špatný, jako takový, ale prostě není to nic pro mě. Přijde mi to jak prostě starý koberec nebo nějaký ubrus nebo něco takového. Ale v Pharrellovu stylu se to hodí. Asi jo, no. Ale to se najdu nějaký hipstery, který se zoberu. Počkej si, až půjdu do Slavy. Ten Smith s Pharrellem pod fůčem. A pak tady máme tady ty Ultra Boosty Uncage červený, který nám půjčil Queens, který mají vlastně na release. Teď nedávno byly ty bílý, nebo ty bílo-šedý, jakoby, a teď jsou tady ty červený a myslím si, že ty Uncage už taky budou sázet úplně jak nic. Je to tak. A je to takový docela zajímavý, že v té špičce je to takový s tou modrou, tak to vypadá jak fialový dohromady, to je docela dobrý ten. Víš, že ty vlákna je prostě červený a vedle modrý a když se koukáš z dálky, tak to vypadá jak fialový prostě. Docela no. Pod twistík.
Ale to upravu stianky. Počkaj si, až pôjdu do slevy. Snaď to skýt sa nepozerá nikto.